u našeho dalšího videa. Hned na začátku bych vám chtěl poděkovat za to, jak jste úžasní, za vaši podporu. A za odměnu si dneska uděláme perfektní specialitku a tím jsou vepřová žebírka na medu. My dneska na to budeme potřebovat žebírko z bučku, takže my si dneska ukážeme, jak ho strhnout. Samozřejmě budeme potřebovat sůl, chili omáčku sladkou, potom kvalitní sojovou omáčku, ocet, nesmí chybět med. Když máme med, tak samozřejmě to bude i medová hořtice a poslední složkou je dneska česnek. Takže my si v první řadě strhneme to žebírko. Takže v první řadě my si ten buček přepůlíme. Ty žebírka nemá moc dlouhá, takže se ho zhruba v půlce těch žebírek rozpůlíme, aby jsme je neměli tak velká a potom si to strhneme, jo? Takže pokud nemáte doma pilku, tak si to nechte u svého řezníka přeříznout. Takže máme to přepulený. Teď si ten buček dořízneme jenom. Vidíte, že máme krásný buček. Tak a teď to žebírko si strhneme. My to budeme strhávat, jako by to dělal žák prvního ročníku. Takže ne úplně tak, aby nám tam nic nezbylo, žádný maso, ale hezky to vememe, aby nám tam zůstalo kus masa na tom žebírku. Protože chceme mít hezky masitá žebírka. Takže tímhle způsobem hezky, ať tam prostě nějaký to maso zůstane, jo. Takže dneska si nehrajeme na to, aby jsme vytěžili hodně masa, ale aby jsme nechali na tom žebírku. Takže to máme jedno žebírko. Buček samozřejmě pak použijeme něco jiného. To si pak ukážeme v dalším díle třeba. Tady musíme dát bacha, tam jsou ty chrupavčičky. Takže my to tady takhle uřízneme. Samozřejmě, že ten buček pak můžeme využít na anglickou slaninu, na uzení, když to máme bez té kosti. Tak a máme to připravené, jo? Klidně si ta žebírka rozdělíme na tři kousky, třeba každý ten proužek. Takže my těch žebírek máme zhruba 2 kila. Takže máme 2 kila žebírek a my si připravíme na to marinádu, který to bude marinovat. Takže my si tam dáme žíci soli, pak si tam hodíme 2 lžíce ty hořtice. My teda máme medovou, když to bylo medový žebírka, tak ještě to obohatíme tou medovou hořticí. Tak, potom tady máme 200 ml medu, to nesmí chybět. Teď tam dáme 5 lžic octa. Je to vlastně jablečný ocet 5%. 4 lžíce sojovky. Pak tam máme tu sladkou chili omáčku, tý tam přijde zhruba 150 ml. A poslední dáme tam česnek. Máme tady nastrouháno 4 stroužky česneku. Máme to domácí česnek bio, takže někdo používá granulovaný, my použijeme čerstvý, jo? Tak, a to byla poslední složka a my to teď celý pořádně promícháme. Škoda, že necítíte, jak to krásně voní. Doufám, že se dočkáme jednou, kdy i to video nám přenese ty chutě. Super je to chutná. Tak a teď tam ty žebra všechny vykoupeme. Takže marinádu máme hezky připravenou. Místej se tam ty chutě, prostě slaná, kyselost, sladkost. Všechno je to tam prostě dohromady. Úplně super. A teď hezky jedno po druhým. Tam pořádně vymáčíme. Pojďte se na to, to je úplně nádher, hezky to na tom drží. Takže žebírka máme hezky naložený, teď to dáme do ledničky, nejlépe do druhého dne. Baby, nebude sedět v koutě, vole, víš co. Takže druhý den máme namarinováno, dáme to do pekáče.
opět zakrajeme alobalem. Dáme to do té trouby, kterou máme nastavenou na 200 stupňů. A dáme tomu hodinu a půl, pak to odkryjeme. Přátelé, uběhla hodina a půl a jdeme se na to mrknout. Tak, teď to ještě v tom hezky obalíme. Tak a ještě tomu dáme tak půl hodinky. Přátelé, žebra už se nám pomalinku dodělávají. Já bych vás poprosil, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte lajkovat, odebírat a nezapomeňte tam dát zvoneček, aby vám neuteklo další zajímavý video. A my si teď jdeme pojít na ty žebra. Zhruba 2 hodiny nám to trvalo při těch 200 stupních. První hodinku a půl jsme to měli zakrytý. Další půl hodinku jsme to nechali bez toho. Pojďte se na tu nádheru. To mám nejradši. Přátelé, pustíme se do toho. Úplně se na to krásně rozpadá. No to je úžasný. Kostičky hezky čistý. Nechali jsme si ten sosik, takže klidně si to do toho můžeme hezky namáčet. To je poezie úplná. To je bláho. To je normálně gastroporno, opět. Já teda tady mám ještě nějakou prácičku, takže já se pomalinku s vámi budu loučit. Nezapomeňte napsat do komentářů, jak děláte žebra vy. Naopak, pokud vyzkoušíte ten můj recept, určitě mi taky napište, jak se vám to zadařilo. Klidně mi pošlete fotku, napište, budu rád. A budu se na vás těšit v dalším díle. Mějte se hezky, ahoj.